Nejstarší říše světa, část 23. Je téměř pravidlem, že všechna povstání těch nejubožejších, obyčejných lidí, kteří se ale největším dílem podílejí na nesmírném bohatství mocných a vyvolených, vždy skončí jejich porážkou. Je to způsobené jednak tím, že jen málo kdy se dočela takovýchto povstání či revolucí, postaví opravdu vynikající vojevůdce, nebo v současné době politik, a na druhé straně to bývá tak, že ti bohatí a mocní, zásluhou svých nekonečných finančních možností, za peníze infiltrují do podobných povstaleckých skupin rozkladné elementy, které nakonec vše rozloží tak, že se povstalci rozpadnou sami zevnitř. Druhou možností je přímá konfrontace vojenská jak jsme tomu byli v historii svědky již několikrát. A jelikož hovořím o otrockém povstání ve starověkém Římě za vedení skvělého Spartaka, postavili proti němu nakonec římané jednoho z nejbohatších mužů republiky a tím byl známý Marcus Licinius Crassus. Když jsem hovořil po počáteční fázi války Krasa proti Spartakovi, ale neřekl jsem podrobněji, co to bylo za člověka ten Krasus. A tak se na něj z počátku dnešního podíva, povídání podívám. Marcus Licinius Crassus se narodil v roce 115 a zemřel v roku 53 před naším letopočtem v 62 letech. Byl politikem, vojevůdcem, ale hlavně největším boháčem v, úpadku, v době úpadku Římské republiky. Své bohatství získal za sulovy diktatury, ale o té ještě bude řeč. Své bohatství tak většinou získal nepříliš čestným způsobem, ale tomu nebránilo, aby stoupal v politickém žebříčku nahoru. Vojevůcovské schopnosti a znalosti získal díky dvěma válečným konfliktům s ponským králem Mitridem, Mitridatem. Nemá smysl, abych se více o tomto nečestném a krutém člověku, který byl pověstní svou krutostí k vlastním otrokům, ale i ke svým známým a přátelům rozhovořoval více. Byl to špatný, nicméně velmi schopný člověk. Povídání minule o otockém Spartakově postání jsem zakončil tím, že jej Krasus odřízl na nejjižnějším cípu Itálie dlouhým příkopem chráněným legiemi. Říkal jsem, že i piráti nechali Spartaka a jeho lidi na holičkách. I když od nich vybrali za převoz na Sicílii ohromné množství peněz. Postalecké vojsko tak zůstalo odříznuté a bez možnosti zásobování. A opět se ukázaly Spartakovy schopnosti. V zimě na přelomu let 72 až 71, před naším letopočtem, v noci se vydalo Spartakovo vojsko ke zmiňovanému příkopu. V určité části zvědové tajně příkopu. Předtím už prohlíželi a sdělili z kde je nejuž, nejužší a nejmělčí. A právě tam otroci příkop zaházeli vším, co jim přišlo do ruky a pří, příkop překročili. Přičemž jednotku legionářů, určenou na ostrahu tohoto místa, do jednoho pobyli, aby nikdo nemohl říci, kam se vojsko vydalo. Jenomže ono jinam než na sever jít, nemohlo. Jenomže přechod neunikl pozornosti dalších vedlejších římských legií a ty se urychleně k místu přechodu dostali, takže se všichni otroci a postalci přes zázený příkop nestačili dostat. Co se stalo s těmi, co tam zůstali před tím příkopem, se ale naprosto nikde v žádných zápisech z této doby, ale ani pozdějších, neobjevilo. Pravděpodobně byli všichni pobyti. A Spartakovo vojsko opět dobylo několik měst a získalo potřebné zásoby, ale i zlato z vyrabovaných domů boháčů. Krasus Spartaka pronásledoval, ale k otevřené bitvě se zatím neodvážil. A Senátu došla trpělivost. Bylo nutné konečně spouru zlikvidovat, aby se náhodou nezbouřili všichni římský otroci, protože to by znamenalo konec Říma. V té době měl Řím své legie i v Hispánii a v Makedonii. V Hispánii jim vel Pompeius, v Makedonii Varus Luculus. Senát oba veditele vyzval, aby se urychleně se všemi svými silami stáhli zpět do Itálie. Spartacus se o tomto záměru Senátu dozvěděl a pokusil převést svou armádu přes moze do Épejru, který nebyl politice Říma příliš nakloněn původně chtěl zamířit přes město Brundisium, dneska se to jmenuje Brindisi, ale jeho předsunutí zvědové zjistili, že tam jsou velmi silné jednotky římanů a tak od tohoto záměru upustil. Vyslal též posly ke Krasovi, aby s ním vyjednával, jenomže ten nechal všechny posly popravit a všechny nabídky Spartaka odmítl. A opět se projevil důvod neúspěchu všech podobných lidových povstání. Již víme, že se původně velmi silné a početné vojsko partakovo rozdělilo. To, když chtěl prosadit Krixos vlastní vůli a jeho vojsko pak bylo zcela zničeno. Vždy totiž při podobných situacích dojde k nesfárům, prosazováním, prosazováním různých názorů a nakonec k rozdělení povstalců, což vždycky vyhovuje státní moci. Platilo to ve starověku? to i dnes a stejně jako ve starověku se to děje i dnes. A tak se opět povstalecké vojsko rozdělilo. Od Spartaka se oddělila poměrně silná část vojska, vedená dalšími původními zbouřenci gladiátory, Ganikem a Kastem. A ve velmi krvavé bitvě u, Kantene, u Kanteny, je Krasovi legie zcela rozdatili. A opět se ukázala genialita Spartaka, který zase obrovské se a nyní už velké přesily unikl. Jenomže porážky oddělených jednotek, neustále pronásledování, útrapy a nedostatek potravin způsobil úpadek morálky v jeho vojsku. Krasovi legie vytlačili ustupující povstalce do severozápadní Lukánie, a Krasus chtěl Spartaka vyprovokovat k rozhodující bitvě. Převaha ale už byla na jeho straně. Ale Krasus měl ještě jeden důvod k urychlené bitvě. Do oblasti se totiž stahovaly i obě armády přivolaných vojevůců Pompeja a Lukula, a Krasus se obával, že by mu slávu a uznání po porážce velmi nebezpečného povstání od roku oba vojevůdce mohli uzmout. Na jaře roku 71, před naším letopočtem, byl Spartakus zahnán k pramenům řeky Silarus. Dnes se tato řeka jmenuje Sélé a ocitl se v situaci, když neměl kam s vojskem uniknout. A tak se strahla rozhodující a poslední bitva. Přesná čísla vojáků známa nejsou, ale krasoví legie měly asi 4 000, 40 tisíc, Dokonale vycvičených a vyzbrojených legionářů a na straně Spartaka bylo asi 60 tisíc lidí. Ale musím mít na vědomí, že z tohoto počtu bylo velmi mnoho žen a dětí, které táhly spolu s vojskem, takže počet bojeschopných mužů byl o něco nižší než na straně Římanů. Přesné popisy této bitvy nejsou. Tehdejší historikové a spisovatelé nepovažovali otrocké vojsko za důležité a tuto válku za významnou, na rozdíl od senátu, který se jí obával. Postalci zautočili na krasa jako první, ale legionářské manipuly, vedené velmi zkušenými veliteli, záhy získaly naprostou převahu nad živelně bojujícími otroky. Spartakus věděl, že bojuje svůj poslední boj. Již před bitvou věděl, že ji se silami, které má k dispozici, nedokáže vyhrát. Proto se s několika kamarády gladiátory pokusili o jedinou možnou věc, aby výsledek bitvy zkrátil a zvrátil. Zautočili spolu přímo do prostřed římské linie na Krasa. Údajně sám Spartakus zabil několik legionářů a dokonce dva centuriony, což jsou velitelé ale nakonec se na něho vrhla současně celá skupina vojáků a ti jej udolali. Tak to alespoň z slechu popisoval Plutarchos. Další z antických historiků, Apianus, smrt Spartaka popisoval jinak. Podle něho byl Spartakus nejprve raněn do stehna a nakonec zahynul v bitevní vřavě. Apianus se ani slovem nezmínil o tom, o tom, že by Spartakus a jeho přátelé zamířili přímo ke Krasovi, protože to většinou bývalo tak, že pokud zahynul vrchní velitel, vojsko se po většinou začalo vzdávat a z boje utíkat. A toho přesně chtěl Spartakus podle Plutarcha dosáhnout. Fakta ovšem hovoří o něčem jiném. Po bitvě se určení vojáci snažili najít Spartakovo tělo. Ovšem to se nikdy nenašlo. A tudíž je i jeho konec sporný – v bitvě zahynulo mnoho tisíc postalců a Apianus uvádí, že Římanů padlo jen asi tisíc mužů. Zároveň se spekuloval i o tom, že Spartakova žena, věštkyně Amaltea, věděla moc dobře, jak bitva dopadne. On se tím Spartaku se ani netajil. A ještě v doznivající bitvě spolu se svými přítelkyněmi našli rozsekané tělo Spartaka z bojiště jej odnesli a tajně je někde pohřbili, tak, aby nebylo nalezeno a zneustěno. Po bitvě se se zbývajících povstalců stala doslova rovná zvěř, a to bez výjimek, tedy včetně žena děti. Legionáři je pobíjeli tam, kde je dostihli. Naživu zhruba ze 60 tisíc lidí zbylo prokazatelně jen 6 tisíc zajatých povstalců, tedy desetina, a všichni to byli muži. Ti ostatní byli pobyti. Krasovi nestačilo, kdyby je nechal jenom popravit, například s tětím. To se k jeho kruté povaze nehodilo. Dokonce zvažoval, zvažoval, tři alternativy a jednu horší než druhou. První z nich bylo upálení zaživa veřejně. Ale to tehdy ještě nebylo zcela v módě, to do Evropy přišlo až za několik staletí. Druhou alternativou popravy bylo předhození dravé věři, věc zvěři. Ale při tomto způsobu se Krasus obával, že by se mohl některý z odsouzenců ubránit těm dramým zvířatům a podle tehdy platných zvyklostí by dostal milost. A tak se rozhodl pro alternativu třetí. Vybral si ukřižování. Tehdy to byl velice módní způsob popravy. Byla to nejpomalejší a dlouhotrvající trýzeň, než ukřižovaný zemřel. Někdy také umírali celý týden. A Krasus si vybral symbolicky i místo popravy. Cestu do Říma. Byla to ona známá Via Appia, která spojovala římská půhou, kde povstání vzniklo. Vzdálenost činila téměř 200 kilometrů. A právě na této cestě Via Appia, bylo vstyčeno 6 000 křížů, na nichž byli ukřižováni všichni zajatí povstalci. Tento strašlivý trest měl sloužit jako odstrašující příklad pro toho, kdo by se chtěl vzbouřit proti Římu. Bitva však měla ještě pokračování. S předem prohrané bitvy se podařilo uprchnout asi pěti tisícům zbouřenců, kteří prchali do bezpečí. Měli však smůlu. Utíkali totiž právě proti přicházejícímu vojsku Pompeja. A ten se samozřejmě chtěl také zviditelnit při potlačení otocké spoury a tak všechny uprchlíky pochytal a pobil, aniž by ovšem došlo k bitvě. Většina uprchlíků při útěku se jí zbavila zbraní, aby je netížila. A Pompeius okamžitě poslal do Říma zprávu, že ačkoliv Krasus vyhrál bitvu, byl to právě on, kdo zničil v i z kořeny. Jak později Krasus, tak i Pompeius odmítli, dle stávajícího zákona, rozpustit své legie a v roce 70 před naším. Letopočtem byly oba zvoleny konzuly s právem vlet státném placeným legiím. Pobytím o něch pěti, tisící prchajících, pěti tisíců prchajících zbořenců však nebyli vybiti všichni v zbouření zboření otroci. Malým skupinám se podařilo utéct do hor, kde je římské legie naháněly ještě dalších jedenáct let. Jenomže to již byly jen malé zbytky, které se neodvážili postavit se legiím do klasické bitvy. Podle Apiána. <těk> Byly poslední zbytky otrockého postání zlikvidovány až v roce 60 před naším letopočtem v kopcích nedaleko města Túrii v Brutiu. A jaký pro nás vyplývá závěr z tohoto povstání? Těch závěrů je několik. Prvním je zcela zřejmý fakt, že jakmile se jakýkoliv projev odporu proti mocipánům, a je lhostejné, stejné, jak se tito mocipáni nazývají, neboť státy od samotného počátku své existence, a to včetně jejich představitelů, vždycky stojí proti svým občanům. A pokud rozdrobí, rozdělí a vydá se povstání spoura různým názorovým směrem, je to vždycky ve prospěch právě o něch moci pánů. Platilo to od samotného počátku lidských dějin a platí to dodnes. Druhým závěrem je další historií ověřený fakt a to ten, když se jako první postaví proti zlovůli protilidového konání moci pánů, odnese to v plné parádě, aby mocní vystrašili a odradili eventuální nástupce. Třetím závěrem k otrockému Spartakovu povstání je fakt, že i když bylo krutě potlačeno, přece jenom později přineslo své ovoce. Ne, že by se něco změnilo na otrokářském řádu, to zdaleka nikoli, to trvalo ještě celá, celou řadu století, a prakticky to v některých státech a v různých podobách trvá dodnes otroctví. Ale přece jenom moci páni zjistili, že pokud budou na otroky tak neličtí, vždyť podle práva Římské republiky otrok nebyl člověkem, nýbrž mluvící věcí, mohlo by to vést k opětovnému a možná i horším povstáním otroků. A tak se po povstání Spartaka a jeho kolegů, gladiátorů, přece jen osud římských otroků poněkud zmírnil. A to bylo také zásluhou tohoto postání. Ačkoliv se Římská republika vypořádala s velikým nebezpečím pro vlastní existenci porážkou Spartakových otroků, spěla k politické i občanské krizi. Vznikla oproti senátní většině patriciů, ti se nazývali optimátes i lidová strana s názvem populáres. I přesto, že se populáři, tedy nepatricíští zástupci nižších vrstev obyvatel, dostali zákonně do senátu, uklidnění politické situace to nepřispělo, právě naopak. Krize republiky se stále prohlubovala. Pouliční boje ve většiném městě byly tak škadejním pořádkem. Po vyčerpávající válce se Spartakem uklidnění nepřineslo. Řím se musel vypořádat s pádem germánských kmenů Kimbrů a Teutonů a tato válka trvala od roku 73 do roku 71, tedy současně a těsně kolem Spartakova povstání a následovaly další pohrežní konflikty, například válka s Jogurtou, což byl král někdejšího spojence Říma Numídie. Tehdy Římské republice výrazně pomohl Gaius Marius – což byl významný politika vojevůdce, který byl například sedmkrát za sebou zvolen konzulem. To se v Římské republice nikomu před ním nestalo. Tak byl oblíbený a schopný. No a Marius porazil nejen jogurta, ale i další germánské kmeny. A ještě jedna velmi důležitá okolnost se musí k tomuto vojevůci, který je historiky neprávem omíje, pomíjen, se musí říci. Do dějin Říma se nesmazatelně vepsal svou vojen, vojenskou reorganizací. Za prvé prosadil, aby se vyjadřovat a tím pádem i vetovat různé, mohly různé vojenské výpravy a tažení, tak aby se toho mohli zúčastňovat i římští občané, nedisponující žádným pozemkovým vlastnictvím, tedy i řemeslníci a nádeníci. Ale hlavní zásluhou Gája Mária byla reorganizace legií, která z nich opět udělala téměř neporazitelný vojenský útvar. Změnil totiž manipuly na kohorty. Zásadní rozdíl byl v tom, že zatímco manipuly byť mohly nezávisle postupovat v bitvě, podléhaly ale vždy vrchnímu veliteli, který ovšem nemusel o vývoji bitvy vědět všechno. I když měli římané propracovaný systém předávání zpráv o bitvě pomocí jízdních poslů, přece jenom se občas stávalo, že posel s informací nedorazil včas nebo byl dokonce zabit a velitelé manipul nebyli školeni k vlastnímu rozhodování. A právě to se vznikem kohort změnilo. Každý velitel kohorty byl zároveň malým vojemůdcem v malém množství a byl odpovědným za svůj úsek bitvy, aniž by rozhodování musel předtím konzultovat přes, přes posly s vrchním velením. To zavedl Gaius Marius a navíc prosadil, aby se ti nejstatečnější bezzemci, tedy legionáři bezzemci, po bitvě stali vlastníky pozemků patřících státu. Tím si zaprvé získal oddanost bezzemků, co by legionářů, a za druhé je podnítil ke statečnosti v boji, jenže tím zcela popřel vztah vojáků. Zatím dříve, zatímco dříve pocitovali loajalitu ke státu, nyní ji cítili k tomu, kdo jim zajišťoval půdu a živobytí, protože tehdy byla půda nejvyšší majetnickou komoditou. Gaius Marius si tím chtěl zasloužit velkou loajalitu legí ke své osobě. A to se stalo. A byly to právě legie, které prosazovaly jeho sedminásobné zvolení konzulem. Na druhou stranu se změna loajality, více se to na první pohled zdá nelogické, stala příčinou pozdějších občanských válek. Na druhého a prvního století před naším letopoštem docházelo v Římě k častým občanským válkem. Byly to konflikty s italskými spojenci Říma, takzvaní italikové, kteří požadovali ve všech směrech zrovnoprávnění zprávy římských občanů. Například v letech 91 až 88 před naším letopočtem probíhala tzv. spojenecká válka. Italikové v ní sice byli poraženi, ale většině z nich bylo poté přiznáno římské občanství. Sotva skončila, hrozilo Římu další velké nebezpečí a to na východě. V roce 88 před naším letopočtem bylo vyvražděno několik desítek římských a italských kolonistů. Původem tohoto masakru byl ponský král Mitridates. A protože to je velmi známé jméno, podíváme se na celou zážitost opět podrobněji. Mitridates VI, zvaný v antice všeobecně Eupator Dionysos, žil v letech 132 až 63 před naším letopočtem a byl králem Pontu. Pontus byl historický název oblasti na jižním břehu Černého moře a byla to velmi silné království. Mitridates byl nejen vynikajícím králem a vojevůdcem, ale i milovníkem žen a to opravdu velkým a pověstným. Byl celkem šestkrát ženatý poprvé dokonce se svou mladší sestrou, se kterou provozoval hry lásky od jejich osmi let. Jmenoval se Loadika Luad, Ponská a nakonec měla krutý osud. V roce 90 před naším letovočtem byla popravena a Mitridates tvrdil, že k tomuto snědku s vlastní sestrou muselo dojít, aby se zachovala v dynastii čistá krev. No, tímto ovšem bylo velmi složité, ale faktem je, že Loadiku miloval. A když už jsem u této ženy, tak ona, když byl její manžel, král na dlouhých válečných výpravách, udržovala po dobu jeho nepřítomnosti celou řadu milostních vztahů a dokonce i s manželovými přáteli a nejen s nimi, ale i s jejich ženami. A poté dostala nepravdivou informaci, tedy dezinformaci, že její manžel, král Mithridates VI. Ponský, v jedné zbyte vpadl. A ona chtěla... <těk> Ona chtěla uchopit veškerou moc. Díky tomu se jí do postele hrnulo velké množství lidí, šlechticů, kteří se tímto způsobem chtěli dostat k moci a hlavně k penězům. Jenže pak dorazil posel, že se král Mitridates z vítězné války vrací domů živ a zdrav. Loádika se strašlivě obávala jeho pomsty, protože věděla, že je krutý. Až by se všechno dozvěděl, že by se jí pomstil, a tak, jakmile přijel, a než mu to stačili jeho nochtledí všechno prozradit, pokusila se jej otrávit. Nepodařilo se jí to. Jak vyvalo by zvykem, otrávený pokrm a nápoj zabil otrokyní ochutnávačku. Eh, Loadike pomocí svých nesčetných milenců pak schystala, spiknutí proti manželu a králi, ale tomu se to už doneslo. Mezi spiklenci se našli i zrádci, kteří za příslib beztreznosti přinesli králi přesný seznam všech spiklenců na čele s jeho sestrou královnou. A také všechny i svou vlastní sestru a královnu nechal popravit. Pak se dlouho odmítal oženit, ale nakonec podlehl své druhé ženě Monimie, tak to byla odpočka k první a druhé ženě tohoto výjimečného krále. O ostatních ženách jen tolik, že brzy umírali. Třetí ženou byla Bereniké z Cho Choazu, ta zemřela krátce po svatbě ve stejném roce jako předešlá manželka, tedy v roce 71 před naším letopočtem. Čtvrtá žena byla Stratoniké Ponská, ta zemřela v roce 68 před naším letopočtem pak se oženil s pátou ženou, o níž veškeré informace chybí, nikdo neví, kdo to byla. Nikde se o ní nepsalo. No a šestou ženou byla Hypsikratea. Mimo tyto zákonité manželky měl Mithridates několik set konkubín, se kterými měl údajně kolem tisícovky dětí. A se svými ženami oficiálními měl 14 oficiálních poz pozdomků. Tak to bylo několik antických drbů, zaznamenaných tehdejšími historiky, a nyní se opět vrátím do situace Pontu před válkou s Římem. Mitratés VI. Ponský měl poměrně velkou a mocnou říši nejvlivnější Malé Azii, ale tomu nestačilo. A proto využíval každé příležitosti k rozšíření svého území. V roce 110 před naším letopočtem získal výboj Bosporské království, Rozkládající se na severním břehu Černého moře a na Krymu. Až poté se zaměřil právě na Malou Ázii, kde se však jeho zájmy střetly se zájmy Římanů, kteří mě zde měli svou základnu již, již od roku 133 před naším letopočtem a nesla název Provincia Ázie. Mitridates využíval nestabilnosti ostatních maloazijských států, ve snaze vytvořit mocnou a velkou helenistickou říši a proto je fakticky ovládl. Měl to o to snadnější, protože Řím měl v té době problémy a válčil s již zmiňovanými germánskými kmeny. Jakmile se vypořádal Řím z Germády, vypukla i hned další válka se spojenci a poté došlo k občanské válce mezi dvěma zmiňovanými politickými skupinami optimátů a plurálů, které vedl Lucius Cornelius Sula a populáry v jejich čele stál právě skvělý Gaius Marius. K této občanské válce a k Sulovi se vrátím hned, jakmile dokončím povídání o válce s Pontem. Teprve pak se Řím začal zabývat situaci v Malé Ázii. Mitridates měl v následujících letech válek jednoho velkého spojence a tím byl jeho zeď arménský král Tigranes. Těch válek bylo několik, konkrétně také tři. Jaké to bylo, jako to bylo už v minulosti s Kartágem a Makedonií, jak už víme. První ta válka Mitridatem byla v letech 88 až 84 před naším letopočtem. Faktem zůstává, že Mitridates byl velmi krutým králem. Jeho vrcholem byl rozkaz, aby byli povražděni všichni římané a italikové v Malé Ázii. Celkem tehdy bylo povražděno přes 80 tisíc lidí během týdne. Na druhé straně to vypovídalo o tom, jak nenáviděná byla v Ázii nadvláda Říma který celé oblasti tvrdě vykořišťoval a drancoval, takže státy, které byly pod nadvládou Říma a Mitridates je obsadil, tak ho brali jako osvoboditele od Římanů. A jeho vliv se rozšiřoval a dokonce se rozšířil až do Řecka a na Egejské ostrovy, ovšem mimo Rodos. A například i samotné Atény poslouchaly jeho rozkazy. Mezitím se to v Římě pořádně mlelo, ale jak jsem mi říkal, vrátí se k tomu později, ke všemu, co se tam událo. Nakonec si prosadil své sula. Bez pomoci a peněz senátu, který za své peníze vybudoval armádu a vydal se sám o své vůli proti Mitridatovi. Delší dobu oblehal Atény, pak je dobil, protože to byl spojenec Mitridata a v roce 86 před naším letopočtem ve dvou velkých bitvách Sula Mitidata porazil. Nejdříve to bylo v bitvě u Chaironéje a o rok později v bitvě u Orchomenu. Poté se Sula přepravil do Ázie. Senát ale nechtěl být pozadu a tak vyslal na východ Lucia Valeria Flaka, který dostal od Senátu rozkaz, aby převzal velení nad armádou Suly. Byl to od Senátu samozřejmě nesmysl. Sula disponoval pěti, v boji s ocelenými legiemi, které byly plné skvělých bojovníků, zatímco Flakus měl pouze dvě legie a ještě narychlo sebrané. Flakus zatím obsadil v Ázii několik měst a nedovoloval svým vojákům, aby je drancovali a zabíjeli jejich obyvatele. To znamená, že vojáci nezískávali tolik potřebnou kořist, kterou chtěli. A na takovou šetrnost vůči poraženým nebyli římští legionáři zvyklí a tak jeho vlastní legát, tedy legát Flaka, Gaius Flavius Fimbria, vyvolal pro ve vojsku otevřenou spouru a Flaka vojáci zabili. Velení pak přebral právě Fimbria. Ten se poté střetl s armádou syna krále, nesl stejné jméno, jenomže číslovka byla vyšší, tedy Mit Mitridates VII, a porazil ho. Jeho otec král, Mitidate VI. pak musel utéct si na ostrov Lesbos a vést s Římany mírová jednání. Tato jednání však selhala, protože Mitidates odmítl Římanům vydat Paflagonii a to je to byla pro, po, římská provincie, ovládaná mitidatem. A naštvaný Fimbrius se tam vydal a dokonale ji vydrancoval. Současně s tímto pozemním tažením se podařilo Luciovi Liciniovi Lukulovi, který byl kvestorem Suli, zvítězit nad ponským lodstvem v námořní bitvě u Tenedu. Kvestor to byl nejvyšší státní úředník s pravomocí vynášet hrdelní soudy. Dnes bychom řekli, že byl nejvyšším soudcem. Po těchto prohrách musel Mityrate s Římem uzavřít nevýhodné mírové smlouvy. Musel vyklidit provincii Azii, Vydat svou válečnou flotíju a ještě zaplatit Římu tři tisíce talentů. Na druhou stranu mu sice Římané povolili, aby byl i nadále králem, ale jeho vláda se vztahovala pouze na Pontus. Sulový se po tomto velikém úspěchu podařilo na stanu získat Fimbriovi legie. Načež Fimbria ze strachu před krutým Sulou raději spáchal sebevraždu aby unikl potupě, kterou na něj Sula chystal. V roce 83 před naším letopočtem se Sula vrátil do Itálie a uchopil se moci. Ale jak říkám, budeme o tom hovořit podrobněji. Všechna mírová ujednání, samozřejmě v neprospěch Polského království a jeho krále, však byla uzavřená pouze mezi oběma státníky a vůdci, tedy Mityracem a Sulou ale nikdy nebyla ratifikována římským senátem. A pak vypukla druhá válka mezi Římem a Ponským královstvím. Ta trvala v letech 83 až 81 před naším letopočtem. Mitridates po uzavření příměří a podepsání nevýhodných mírových smluv samozřejmě značně oslabil. Tohoto oslabení jeho moci chtěli využít před představitelé Kolchidy a Krymu, kteří se chtěli osamostatnit. Ale Mitidates o tato území nechtěl přijít, a tak to musel řešit. Proto nechal opět rychle vybudovat válečnou flotilu a pozemní armádu a sjednal s nimi v obou svých provinciích pořádek. A to byl jeden z důvodů, proč římský senát tyto jeho akce označil jako přípravu války s Římem. Tento postoj senátu byl umocněn tím, že ač to bylo součástí těch nevýhodných mírových smluv, Mitirates sváhal, či spíše vůbec nechtěl opustit Kapadokii a předat tam vládu římem ustanovenému králi Ario Barzanovi I. Ono totiž té Kapadokii byly velká naleziště zlata. <coughs> Podezření Říma, že Mitridates chystá proti němu válku, bylo umocněno tím, ještě navíc, že uprchl Mitridatův vrchní velitel armády. Jelikož král Mitidates podezříval toho velitele, jmenoval se Archeus, ze zrady a z toho, že v době první války činil vůči Sulovi mnoho ústupků vojenských, které vůbec nemusel. Archeos uprchl do další římské provincie, a to k římskému legátu Murenovi, a právě tam obvinil Mitridata z přípravy nové války proti Římu, i když ten to nechystal. A právě v roce 83 před naším letopočtem začala římská invaze do Pontu. Když se místodržitel provincie Ázie Sulův legát Lucius uh, Licinius Murena velice toužící po slávě a velké kořisti z ní, rozhodl sám o sobě své volně vést proti Pontu válku. Dva roky se pak snažil Morena a zráce Archeos porazit mitratovu armádu a loďstvo. Marně. Všechny bitvy pozemní i námořní prohrály. A proto bylo v roce 81 před naším letopočtem římským senátem obnoveno přím. Třetí a rozhodující válka mezi státy trvala od roku 74 do roku 63 před naším letopočtem. Jelikož ve druhé válce byl fakticky vítězem ponský král Mitidates, mírová smlouva, kterou s Římem uzavřel, byla pro něj výhodná. A právě díky této smlouvě mohl systematicky vybudovat velmi silnou námořní flotilu, pozemní vojsko a hlavně mohl jeho stát velmi významně finančně posílit. Jeho expanze se nejdříve napřela na sousední Bytýnii a její král Nikomedes IV. několikrát žádal římský senát, aby mu řím pomohl zajistit si své postavení před, před nátlakem pontu. Král Nikomedes IV. zůstal bezdětný. Tvrdilo se o něm, že měl celou řadu mužských milenců, žádné ženy. A proto se před smrtí rozhodl, že jeho říši zdědí právoplatně Právě řím. A tomu se to snáramně líbilo, samozřejmě. Stalo se tak roku 74 před naším letopočtem. Ale komu se to ale hrubě nelíbilo, byl právě Mitridates, který okamžitě po smrti krále Nikoméda vpadl do Bitýnie, čímž fakticky zahájil třetí a poslední válku s Římem. Nebyla to válka z nejkračších. Tehdy byl konzulem zvolen Lucius Licinius Lucullus. A právě jemu bylo svěřeno senátem velení nad římskými legiemi v této válce. Dosáhl mnoha úspěchů. Hned v roce 74 před naším letopočtem porazil Lucullus Mitridata, který před ním musel uprchnout do Arménie ke svému zeti králi Arménie Tigranovi. A pak ve válce nyní nastala přestávka. A té přestávky využil Mitridates spolu se svým zetím k tomu, aby zlepšili situaci římany vydrancované a velmi sužované provincie Ázie. Což se jim na jedné straně přineslo velký vděk místních obyvatel, ale velkou nenávist římských výběrčích daní a vlivných kruhů v Římě, které zdrancovaných prakticky kolonií nesmírně bohatly. Lukulus nejdříve senátu odmítl pronásledovat Mitridata do Arménie, Protože to považoval vzhledem k terénu za riskantní podnik a nechtělo se mu plítovat silami na podrobení si Ponské říše, neboť chtěl nejdříve dostatečně zesílit svou vlastní moc. Až v době, kdy se jeho armáda podstatně zvětšila, vpadl do Arménie, kde se mu nejdříve postavil král Tigranes několikrát Lukulus arménskou armádu porazil, i když tam měla nadřímany až dvacetnásobnou převahu. Ovšem, co se bojového umění týče, byli arméni mnohem zaostalejší, takže proti propracované římské válečné taktice byli naprosto neškodní. V roce 69 před naším letopočtem pak Lukulus dobil arménské hlavní město Tigranocertum a do rukou mu padly až netušené poklady. Na své si samozřejmě přišli i všichni legionáři, kterým se pak již do dalších válek a jak si nechtělo, protože v tom hlavním městě Arménie všichni strašlivě zbohatli. No tak oni ho úplně vykradli a rozdáncovali, že jo. A tak v roce 68 před naším letopočtem došlo k obratu. Lukulovi se zbořili legie a zamizili mu tak jeho dalším postupu na východ toho samozřejmě využili Mitridates a Tigranes a opět se uchopili iniciativy. Lukulus musel z Armédie začít utíkat, ustupovat. Během tohoto ústupu porazil Mitridates u města Zely v pontu Lukulova legáta Gája Valérie Triária a to doslova na hlavu. A váhavý Lucullus ztratil poté podporu i v samotném Římě a v Senátu, který jej zbavil velení. Namísto něj zvolil senát ještě mnohem vávějšího a slabšího nástupce Gabria. Ten byl ještě mnohem horším vojevůdcem, a tak Mithridates opět ovládl s celou svou původní říši, odkud ho předtím Lukulus vypudil. A oba králové, tedy Mithridates a Tigranes, nyní začali vážně ohrožovat celou římskou provincii Ázie. Tak taková byla situace v této oblasti v roce 66 před naším letopočtem. Římský lid nyní na senátu požadoval skutečně schopného vojevůdce, který by mi teda tak kolečně na dobro porazil. Vždyť mnoho patriciů bylo nyní odříznuto od svých velkých příjmů. V tomto roce byl tribunem lidu Manilius, a ten se spojil s prétorem Ciceronem, známým to řečníkem, a společně vybrali dobrého vojovůdce, byl jim Gneus Pompeius, který předtím vítězil v Hispánii. A Pompeius své příznivce v Římě neskamal. Mithridates byl v několika bitvách definitivně sažen na kolena a věnán z pontu. A jak to tak bývá, když se člověku přestane dařit? ztrácí své dřívější příznivce. V případě Mitidata to bylo o to horší, že se proti němu postavil jeho vlastní syn a nástupce trůnu Farnakés. A tuto ránu osudu, kdy si mocný král již neunesl, tak zrada vlastní krve, to je ta snad nejhorší, co člověka může potkat. A zdacený král Mitidates chtěl spáchat sebevraždu, aby unikl pohaně od vlastního syna, který slíbil, že svého otce v poutech předá Římanům k potrestání. Ale byl v tom háček. Tehdejší letopisci popisovali, že král byl imunivu jedu. On totiž od té doby, co se ho pot, po, pokusila otrávit jeho vlastní sestra, manželka, tak měl po celá léta strach z otrávení a užíval nejdříve v malých dávkách, které po, postupně zvyšoval. Právě tehdy často používaný a ob oblíbený jed. A nyní si ten jed vzal ve velkém množství, ale nic se nestalo. Po celý život on také totiž užíval protijedy, takže na něho nyní ani velká dávka jedu neúčinkovala. Ale my teda raději chtěl zemřít, než aby se nechal popravit nenáviděnými Římany, a proto požádal <coughs> svého věrného slubu. Aby ho zabil jedinou ranou mečem. Stalo se. A sluha poté sám naléhl na meč a zemřel vedle svého milovaného pána. Vítězný Pompeus pak uspořádal nad celým Orientem naprosto odlišný způsob nadvlády. Pontos, Kilikie a Sýrie se staly římskými provinciemi. Arménie, Judsko, Kolchida, Kapadokie a říše galackých Keltů se staly naprosto závislými klientskými královstvími. A tak nakonec dopadla další snaha zbavit Řím nad vlády nad tehdejším světem v podání krále Mitridete, Mitridate. Mitridata. A nyní se dostávám k tomu, co jsem sliboval. Dostávám se k římské občanské válce v době konce staletí trvající republiky římské. Tato občanská válka, která trvala do do roku 40, od roku 49 do roku 45 před naším letopočtem byla jedna z posledních konfliktů v Římské republice před vznikem císařství, tedy Imperium Románum. Tato válka byla fakticky vyvrcholením politických a mocenských sporů mezi prokonzulem Gájem Juzelem Césarem, tak ona ta válka vypukla už v roce 80 původně před naším letopočtem a jeho politickými oponenty z řad konzervativních optimátů, tedy zastánců tadyční republiky, kteří byli zpěti především s osobou Gné a Pompeja Magna. Musím se však ještě předtím, než se budu zabývat římskou občanskou válkou, podívat na jednu významnou osobnost římské historie, o které již byla řeč a co jsem sliboval. A tou osobností byl Lucius Cornelius Sulla, nazývaný také Felix, tedy šťastný. Ale jak to s tom přídomkem Felix, tedy šťastný, bylo se, doslechnete. S největší pravděpodobností se narodil Sula v roce 138 před naším letopočtem, ale někdy se též uvádí tehdejšími historiky rok 134, protože jeho rok narození se v tehdejších pramenech takhle liší. Je však známé přesné datum jeho smrti, což bylo v roce 78 před naším letopočtem, a ve věku asi 60 let. O jeho mládí se toho příliš neví. Je známo jen to, že pocházel z jedné méně významné větve starobilého, ale schudlého patricinského rodu Korneliů. <coughs> Je muž, ale již od třetího století před naším letopočtem byl odepřen přístup k nejvyšším státním úřadům. A ještě jedna důležitá okolnost, o které se zmíne Plutarchos. Jelikož se Sula pohyboval mezi nižší vrstvou římské populace, seznámil se s hercem jménem Metrobius, se kterým udržoval důvěrný vztah po celý život prakticky až do smrti. Zásluhu na jeho proniknutí do vyšší společnosti má opět dle Plutarcha jedna starší bohatá patricíka, která Sulu učinila dědicem svého majetku za určité protislužby u této staré paní. A proto si mohl dovolit zaplatit si vstup do politiky. Poprvé na sebe výrazně upozornil ve válce s numickým králem Jogurtou, kterou vyhrál. A později se vyznamenal během spojeneckých válek jako schopný vojevůdce. Proto byl také v roce 88 před naším letopočtem zvolen konzulem. Jsem říkal, že to byl právě on, kdo zničil ponského krále Mitidata VI. A právě zde byl počátek jeho pozdější role na konci existence Římské republiky. Po vítězství v třetí ponské válce odmítl rozpustit své legie, jak bývalo obvyklé po konci jakéhokoliv válečného konfliktu. V té době se totiž rozhořel boj o moc v Římě mezi zastánci konzervativní politiky Optimáty a jak jsem říkal, příznivci politických změn populáry. V době, kdy Sula bojoval proti Mitridatovi, převzali v Římě moc zástupci strany občanů populárové. A to Sulovi, co by přednímu představiteli optimátů, tedy zastánců nejvyšších vrstev patriciů, značně vadilo. Odmítl právě proto po ukončení války rozpustit své legie, ale naopak vytáhl s nimi proti Římu, zapojil se do občanské války a jeho první tažení proti Městu a Populárům bylo už v roce 83 před naším letopočtem. V této občanské válce, v této první fázi občanské války, prakticky zvítězil, ovládl politickou scénu v Římě a v roce 82 před naším letopočtem se nechal jmenovat diktátorem s naprosto neomezenými pravomocemi. Byl to právě Sula kdo dal politické funkci diktátora, její, dod, její dodnes, teda dodnes význam tohoto slova, že on opravdu byl nelidský, krutý diktátor v současném pojetí tohoto slova, nikoli v toho starověkého. A byl diktátorem nesmírně krutým. Za jeho panování nastala v Římě doslova krutovláda. Sám Plutarchus to uvádí jako hrůzo vláda Sulova. Poprvé v římských dějinách vymyslel a přijal proskripce. Toto hrůzné a nelibské opatření směřovalo hlavně proti jeho největšímu politickému protivníkovi, tribunu Lidovi Gáju Máriovi. To je ten, který byl sedmkrát zvolen konzulem. Proskripce znamenaly prohlášení člověka za nepřítele státu. Nechal také sepsat, sula celé seznamy proskribovaných občanů, přičemž Plutarchos uvádí, že je dokonce sepisoval sám. Takový člověk, který byl na tom seznamu, byl připraven o veškerý, veškerý majetek a mohl být kýmkoliv beztresně zabit. Dokonce sula nechal vypsat za každého zavražděného občana na tomto seznamu, odměnu ve výši 12 000 denárů. Tyto proskripce měly několik účelů. Tím hlavním samozřejmě bylo zbavit se všech svých politických rivalů, druhým účelem bylo naplnění státní kasy, neboť převážná část majetku zavražděných lidí ze seznamu byla převedena do státní kasy. Třetím a možná nejhrůznějším důvodem proskripcí bylo naprosté rozdělení římské společnosti a nastolení růzovládného období strašlivého strachu. V rámci proskripcí totiž bylo možné udat pro činnost nepřátelství státu kohokoliv, pokud možno bohatého, neboť udavač obdržel z jeho majetku určitou menší část. Nikdo z občanů Říma si tak nemohl být jistý svým životem. Plutarchos opět uvádí, že mezi zavražděnými byla většina patriciů, kteří viditelně nepodporovali toto řádění Suly. A v podstatě tito lidé neměli šanci se zachránit. Sula vydal nařízení, že pro proskripované neplatil ani azyl ve chrámech, který byl po celá staletí dodržován. Sula sám osobně nařídil popravu 1500 příslušníků římské nejvyšší šlechty. A podle Plutarcha jeho řádění padlo za oběť na 9000 občanů. Pro si Sisula zabezpečil neomezenou moc. A taky potom 1. června roku 81 před naším letopočtem ukončil. A tím zvítězil nad svým největším oponentem Máriem, který ho nechal taky popravit. Jehož synovec se jmenoval tedy toho Mária Gaius Julius Caesar A ten smrti unikl jen tím, že byl včas varován a uprchl do jiné země. Budeme se o tomto jednom z největších lidí celé lidské historie bavit taky podrobněji. Sulovi největší oponenti, tedy Marius a Cina, byli mrtvi, a jejich těla zhanobena a vhozena do řeky a všechny jejich sochy, desky, s nápisy a vše, co by je jen vzdáleně připomínalo, bylo zničeno. Nakonec Sula vyházel všechny přeživší senátoři, senátory, kteří tam byli právě ještě dříve a nebylo jich moc. A zůstali jen ti, kdož je stoprocentně podporovali, ale stejně jim nevěřil. Také vyhodil a obsadil, jejich místa v Senátu pouze svými příznivci a navíc zvýšil počet senátorů ze 300 na 600, aby jeho nejvěrnější dostávali od státu za senátorskou funkci plat. A to dříve také nebylo. Jak si mi říká na začátku, Sula měl i přízvisko Felix, který šťastný. Jenomže mu to neudělil vděčný lid, nýbrž si toto přízvisko si nechal udělit na vlastní rozkaz, aby tím naznačil, že za jeho vlády byl římský lid a lidé v provinciích šťastný. Zároveň jej musel takto oslovovat římský lid a velebit jej tím, že jej musel nazývat zachráncem Říma a jeho otcem. Na fóru Románu musela být postavena jeho obrovská jezdecká socha, po níž nařídil, aby se každoročně pod ní na jeho počest konali slavnosti a veselice. Jenomže i mezi lidmi donucenými se radovat bylo plno jeho zvědů. A kdo by se neradoval jásavě a byl opravdu jakoby při zemi, tak skončil provoden. Ale o dalších činech tohoto diktátora a růzovládce si opět vážení povíme až příští neděli ve stejném čase.